Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde si ukážeme odstranění gelaku acetonovou metodou. Pokud vás toto téma zajímá, tak se posaďte a podívejte se na to se mnou. Tady na ty nechtíky jsme nanášeli gelak One Step a pro lepší zafixování jsme použili Top Coat. Tento top coat si narušíme pilníkem. Samozřejmě i pokud budete používat gel laky One Step, je dobré tento gel lak trošku narušit pilníčkem. Pilníček používám z hrubostí 100 na 180 kdy nám stačí ta jemnější strana, ta 180, pro to, aby jsme zhrubili vlastně ten top coat a aceton se dostal blíže k tomu gel laku. Takže jemným způsobem si naruším top coat. Po narušení vlastně toho top coatu u všech prstíků přejdu k nanášení acetonu na speciální folie, kde máme vlastně přilepenou buníčitou vatu nebo takový ten papírový čtvereček. Nanesu si na to remover, vlastně aceton k odstranění gel laku a postupně vlastně si zabaluju všechny prstíky. Tady už vidíte folie pro odstranění od firmy Star Niles, na které si vlastně nanesu tady ten remover, který mají na svém e-shopu. Remover se snažím používat s lanolinem, který je šetrnější ke kůži lanolin nám vlastně více chrání tu kůži, protože všichni víme, že aceton nám vysušuje pokožku a proto jsme zvolili remover s lanolinem, aby ta pokožka nebyla příliš vysušená. Takovýmto způsobem si zabalím vlastně prstík, tak aby vlastně ta navlhčená vata vlastně nám zabalila celý ten nechtík. Na stránkách Star Niles doporučují, aby jsme tady tu folii s acetonem nechali působit 15 až 30 minut. Samozřejmě záleží na tom, kolik jste dali vrstev gel laku. Takže doporučuju minimálně těch 15 minut, ale nám těch 15 minut moc nestačilo. Takže jsme kontrolovali po 15 minutách, kdy jsme odbalili jeden prstík Zjistili jsme, že to ještě moc dobře z toho prstíku nejde, takže jsme dávali dalších vlastně 15 minut pro to, aby nám aceton dobře zapůsobil na tom nechtu, na ten gel lak a aby nám šel ten gel lak krásně sloupnout. Na odstranění potom vlastně toho gel laku jsme použili takové speciální kopítko, které má vlastně na konci takový kameninový hrot, je to takový kamínek, kterým vlastně jsme odstranili zbytky toho gelaku, z toho nechtíku. Tato metoda je, co se sundávání týká, pro někoho hodně jednoduchá, protože Spousta lidí, kteří si dělají gelakové nechtíky doma, nemají brusku. Takže bych doporučila tuto metodu pro ty z vás, které si lakují nechtíky doma gelalakem a nemají doma brusku. Tak je to takový snadný způsob k tomu, abyste si tento gelak odstranili, když tu brusku nemáte a nechcete gelak sundávat vlastně pilníčkem. A tady už vidíte to kopítko kterým vlastně jsme si ten gelalak sundavali. Stačí opravdu přejíždět tím kamínkem po tom nechtu a vlastně si odstranit ten starý gelalak. Takže takovýmto pohybem se snažím odstranit všechny zbytečky toho gelolaku. Pokud se vám všechny zbytečky nepodaří úplně dočista odstranit z nechtíku, samozřejmě můžete si doopravit pělníčkem. Po odstranění vlastně všech tady těch zbytečků, pokud se vám teda nepodaří všechno kopítkem, mně to šlo celkem dobře, ale pokud vám se to doma nepodaří, můžete samozřejmě zbytečky odstranit ještě pilníčkem a poté už si vlastně zapilovávám vlastní tvar nechtu, odstraním si zaschlou kůžičku a můžu přecházet vlastně k dalšímu novému lakování gel lakem. A takto vypadají prstíky po odstranění vlastně acetonovou metodou, kdy jsme si odstranili zbytky gelaku, dopilováváme pilníčkem a nanášíme nový gelak. A to je k dnešnímu videu všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře. A pokud budete mít další dotazy, můžete kontaktovat firmu Starnals na jejich blogu, kde vám rádi všechno vysvětlí. A já se budu těšit u dalšího videa. 爸爸。